Tak ale. Připoutej se, kolíku, povozí tě novej šofér. Stačí, když mu necháš message na Instači a okusíš fajnovou káru na vlastní zadel. Je to perfekt. A ještě s ním zčekneš všechny nový bouráky. A když říkám všechny... Taková je realita. Tak všechny. Tenhle motomagazín tě prostě zarazí do sedačky a už nepustí. Tak si to zapiš za uši, ať si neujede. Osobní řidič Míra Hejda. Přifrčí každou středu večír.